Tam není proudnice. Tam není proudnice na pravém proudu a motor už nám zhasil, takže tento útok nebude dokončen. Skončil až zakádi a tím skončili i šance Kojkovic. Je to ohromná škoda, přijeli z velké dálky a tento útok se opravdu nepovedl. Na útok na první trojku. Prozatím Mošnov, Staravec, Jistebník. A tady je velký problém na levém proudu. Tak s tímto výkonem děvčata se tak vzadu to je skvělé. Třetí místo. Třetí umístění, neli na stupně vítězů. Teda minimálně na stupně vítězů. Jdem na to děvuchy. Tak to bylo skvělé. Vypadá to nádherně. Je to mrzuté, ale je to slígy. Pravděpodobně předposlední mužský tým na startu. A tam byl asi velký problém na koši, vím, že koš není. Je vidět celkem velké zklamání. Tento útok. We'll be right back.
málo stačí, abych všechno pochopil. Věci se mění, už to mlítám. Na stole káva mi připomíná, že už tu zítra nechci být sám. Jak málo stačí, abych všechno pochopil. Ty mě zkoušíš, já to vzdávám. To bude neplatný pokus a doufám, že tam nedošlo k nějakému zranění, protože to byl pád na betonu, no, nechte být. Pojďme!
16.63. Není to plný start. Tentokrát vše v pořádku, oprechtí se na trati. Tam je problém a oprechtí se, nevím, jestli dojedou to, nedojedou. Je to červený praporek, vidíme, co předvedou prchalovští za několik malou okamžiků. Celo startováno. Zadáci kopuli. Velice kvalitní čas. Vedení 15,145. Výstřední ženy, pojďme holky. A je to výsledný čas, 19.355, obrovský prostřík na levém terči. Zadrhal na rozdělovači, uvidíme, jak to zvládou holky. A je to dole, až teď. 27,239.
16,307 druhé místo. Markovice je odstartovány. Na finále to.
Slavíku je na startu. Jsme zvědaví určitě na jejich čas. Přesná celý 312.